je 5 a 1 6. Země to je svět a léčka les. Límeček je fest a láska jest. Dokonalý test. Za nocí je hvězd, až zamrazí. Miliony cest jdou po hrázi. Jenom jedna jest tou cestou cest. A v tom je právě test. Zvolna nebo ex, staletí nebo okamžik. Vezmeme si lex, ikon nebo dotazník. Soudíte, že sex je láska bez. Myslíte, že rex je jenom pes. Nevíte, že rex je také král a žiletky jsou ex. Extra speciál. Statisíce hvězd, věčnost nebo vteřina. Kde náš svět asi končí a kde začíná. 3 a 2 je 5 a 1 6. Kolik máme let a kolik hvězd. Kolik máme cest a která je tou naší cestou cest. Tou naší cestou cest. Tou naší cestou cest. Tou naší cestou.